Budu mít asi pěkný záběr. Věřím. A čekal jsem, jako jestli to nestočí opačně, že jde. Teď si stoupil z spálně, že jo, abys měl kde zdrhat, aby náhodou nezapomněl. Já nevím, já jsem. Já jdu radši. A co teď, že? Aj, aj. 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 Super. Přidání stráží. Tak jedeš ten, jedeš tak, ale tady má pak moc, že to není dobrý, no tam má, co? No, všechno jako vyjet, chápeš, ale k tomu už nestoupnu, ale to vyjet, jako to je, sice vyjedu to, že je takové podpory malé. Thank you.
tady ještě přiřazoval. Jo? Prava, levá, prava, levá. Šafle mají ještě napty, mají další dvě ty. A ty to zry, až to napty. To uvidíš, když půjde, tak se na to podívám, na nekrem traktor. Jo, jak vidí. Z toho vysedá. Je tam. Jo, vypadlo tohle, to jde samou. To bylo. Baronka zvukal. Ještě morala.
jaká nás toho je hrozně. Thank you.